Nebo na sebe. Já mám přijít brouchu. Teď se pořádku. To myslíte vážně? Jo? Mnoho chodí Jarošku. Jo, tak chodí, ne? Jarošku, my jsme ti chtěli dělat radost. Víme, že máš rád. Dělal si prdel, že? No. A pan kuchař už šel domů, takže si myslím, že už si nic nedáš. Tak zkus aspoň, no, jak to chutná. Ty vole, neserte mě. Tak jo, tak kdo mi dal ten řízek? Mi dáš řízek? Ty chceš palačinku? No. Tak ty chceš palačinku? Ne. To je hovada. No dobré. Ahoj, těžko si přibor. Já mám zlepším náladu. Děkujem. No, jsi spokojený, Jarošku. Stejný věcí, ale. Pojď to na Karlovi na Facebooku a Patrik, kurva, tolik žrala. Ty vole, o. A vypadá dobře to ještě. Tak dobrou chuť.